Dobrý den, dobrý večer. Hlásím se z Vietnamu, z města Da Nang, které leží u moře, a jsme na hotelu Pavilon a máme pokoj v 15. patře. Zkusíme, jestli nám někdo otevře. Dobrý den. Ještě nespíte? A to je náš nový bejvák. Takže máme zase takový pěkný, útulný pokoj. Tentokrát budeme mít rozdělené postele. Tady jsme dostali na přivítanou i s dopisem. Máme tady všechno, co potřebujeme, včetně lednice, trezoru. A tady máme výhled. Musíme ale zhasnout, jinak neuvidíme nic. Vydržíme, až se nám zhasne. Ještě se nám nezhaslo. Tak to je na dlouho. Takže tady jinak máme výhled na Da Nang v noci, večer. Moc toho není vidět, protože se nám tady teď odráží světlo, takže to bude až ráno. Tak. Tady se ještě podíváme na koupelnu. Klasika se sprchovým koutem velkým. A to je pro dnešek všechno. Tak ahoj a dobrou noc.